to tady bzučí, vole? Slyšíte to taky, nebo? Počkejte, to je na dálkový ovládání, ne? Tam nikdo není! Jeho, já ukradnu auto! No, dobrý den! No, ale ahoj! Ahoj, dobrý den! Ty vole to, jo, aha! Jo, myslím, že to auto mluví! Ale ahoj! Jo. Ahoj, Kajdo! No, ale ahoj! Jak se váš? Dobrá, ty? No skvěle, když tě zrovna vidím, malička, kde máš tačku? Nevím, on se spí. Spí? No a co ty tady dále jezdíš takovým autem, člověče? No, to bývám. To... Co ti děláš? Bývám. To vypadá já, fakt špatně. Já tu bydlím. Ty tady bydlíš? Jo, tam. Tam v tom baráku? Ano. Aha. No a co budeš dělat dneska? Nevím vůbec. A ty tady nemáš nikoho, aby se zeptala třeba, jestli... Nemůžeš třeba na výlet. Jaký telefon máš? No. Telefon je větší než ona, kámo. Já vím, že to je myslím. Už jsi tady? A není potřeba mít jako... Já nevím, jako ne, že bych tomu rozuměl, ale nedávají ti rodiče jako sedačku třeba? Koho? Sedačku dětskou. Sedačku? No mám. V autě u tata. U tačky? Tak bude... No. Budeme bez sedačky. Tak ale já jsem chodila už bez sedačky. Hele, já když na to tak koukám, tak kdyby nás zastavili, tak... když nebudeš mluvit, tak si tě podle mě ani nevšimnu. Nevidím tetu. Teraz. Tu! No už se utrazil. Počkej, tady žádná není. No je. Jaj, no tak jedem. Tak jo. Mango a co? Líči. Jo, líči, dobré, já jsem ti rozuměl úplně co jiné, jako ve, tak pořádku. No, že mám ráda spagety a p***u a... Koho? Tam. Špagety máš no. Ráda a... A p***u. Spagety a p***u. Vy nevíte, co je to p***a. Vím. No. No ty p***o. S kukulicou a s osírom. A jde s něčím štíplavý. Jo. No a jsme tady. To je dneska. Je to tak? Pojď, vyskoč. Ty vole, chat, jestli jsem se teďka neucvrk, vole, tak už asi nikdy. Tak, daj si teda liči, jo? Já jsem pil a vše na monitoru. Tak nás tady asi bohužel neobsloužej. Máš ráda ty? Máš ráda, poslouchej mě, máš ráda ty třeba centrifugu nebo tak něco, jako atrakce? Už jsem byla na kolotoče. Kolotoče? No už jsem byla, no. I na horský dráze jsi byla? Ano. Mm-hmm. S tačinou máš. S tačkou? Ano. Ty jaký jsou zlatý? No jsou... Ale nuda je s nimi. Je s nima nuda? No. Ona beru iba na výlety sa prechádzať tu hor. Mhm. Hele, máš to, máš rada skútry? Nevím, čo to je. Skútr, vodní skútr. To nevím, čo je. Nevíš? Tak pojď, pojedeme na vodní skútry, to se ti bude líbit určitě. Tak je. Ještě tady detail, no. Můj tatko, nevím, čo robí. Ale moja mamka je v nebíčku. Mamka žije v nebíčku? Ano. Těch drátků pod tím volantem si nevšímej, to on špatně startuje, víš, tak musím přes ty dráty, on tak lepší. No mamka, ona je v nebíčku. Tato vlavel, že tam musela jít, lebo byla velmi chora. Tak já nevím ani, jako vyzerá mama. Jo, takže si mamku nepamatuješ? Ne. A tato? To je... On má také hnědé vlasy, ale vysoký a velmi krásný. To je jediný... Vyzerá jako Frisa.
Cože, jakže vyzerá? Jako kdo? Jako fešák. Jako fešák? Aha. Ano. Ona má hrozně... do piči. No hele, srdíčko, já bych se tím měl k něčemu přiznat. Ano. On ten traktor není úplně můj, jakoby. Aha. Jo? Já jsem si ho půjčil od Strady, co tam jako pracuje. Ano. A... jo. Dobrý den. Dobrý den. No. Já se omlouvám, já jsem vůbec neslyšel sirény. Dobrý den. Dobrý den. Tak, zlatíčko, tohle je pan policajt. No, vidíš. To je vaše? Ne, já jsem jakože... Strejda, no, který jako občas tahle rodičům mi pomůže s hlídáním a tak, víte? Aha. On narazil, pan policajt, ten on narazil, to dosti. No to policajt na autě. Můžeš prosím na chvíličku bokom? Já se budu zprávat. Jo, samozřejmě, samozřejmě. Tak, počkej tady. Ona. Jo, aha, ona, okej. Okay. Jo, pardon. Tak utíkej. To děťa je vaše. Ne, já jsem už říkal všemu kolegovi, já jsem strejda, který občas tohle jako pohlídá, protože ať není zavřená furt doma. No, a... ona má prostě, ona miluje traktory, víte, tak si půjčil traktor. Aha, takže ona má taky fetiš na... Jak fetiš? To je malá holčička, ona nemá fetiš. No ale jako... všetko se začínalo už od malého dětska, chápem se. Jakože by očuchával traktory? Co to bylo? To nevím, ale... To je divný. To je nebyl. Ale jako... chápem, že prostě vidět traktora, mě tam chce jíst. No tak je to moderní žena, tak dnešní... to víte jak, dnešní zlatokopky... už jako vědějí, že prostě mají po traktorech, ty stojí několik milionů, ne auta. Jo. Je to tak. Ako to je pravda, to je pravda. Je to jako... tak totiž. Dobre, já musím. Jo, mějte se. Jo, tak my už jsme se bavili minule, byli jsme vlastně u SCčka, my jsme tenkrát se byli taky projet traktorem. A byla tam vlastně její opatrovnice, teta. S tou jsme kecali a ona říkala, jakože normálně, když tak, jakože nemá problém s tím, že když tahle... Ty pičo, jako, maso do guláše. Občas jí jako tahle jako vemu, tak jako co jinak má dělat, má být furt na zahradě u baráku. Se na to podívejte, no, jak je venku jasný, hezky, víte co? Ale na by o tom byli její zákony zastupcové, že jo? To je jasně, že o tom ví její taťka. Určitě. No jasně, že jo. Takže mu můžem zavolat. No to můžete, když mu zavolejte. No to by vás nesmohl rušit. No to on ne, že by vás spíš rušil, on spíš jako není ve městě, víte? No to čo za to na kde je, Dianka? Čo to robíš? Vy jste její rodič? Já jsem její otec. Jo, dobrá. A poznávat tě na pána, no? Teda starého. No, hned vedlo. Jakýho pána? Vás. Jo, tahle. Dupiče, čen, pomoc, kurva. Dobrý den, prosím vás, pomožte mi. Pryč. Dupiče, kde mám traktor, kurva. Já nebudu. Vedle. Stoj, vystup. Ne.